Nazdar bajkojáci, já vás zdravím z tohoto videa z Hradce Králové. Tady se nacházím kousek od obchodního centra Atrium. A tohle video bych jsem chtěl věnovat tomu, že vlastně po Hradci Králové tak je spousta takových odložených kol, které vlastně to vypadá, že už je skoro nikdo nevyužívá. Jsou tady připoutaný a vlastně kdo na nich nejezdí, takový spousta kolejí před vlakovým nádražím. No ale nejde o to, že ty kola jako tady jsou, ale jde o to, že je co fotit. Takže pojďte se se mnou podívat v pár záběrech na to, jak si můžete krásně ulítnout na focení takovýhle starý hajtry, kterou najdete ve městě, a zabavit se, když prostě chcete vyzkoušet něco, co třeba si říkáte na první pohled, to není úplně ono, ale vlastně když na to hodím ten druhý pohled, tak z toho můžu udělat něco velmi zajímavého. Takže pojďme na to. Když se nudíte, tak vlastně je takovýhle starý bicykl a může použít, vlastně posloužit jako docela dobrý model k tomu, abyste si vlastně vyzkoušeli, co s fotoaparátem můžete dělat a nemůžete dělat, a vyzkoušet třeba manuální ostření, automatiku, no a vůbec prostě pohráli se světlem, se stíny. Hrozně dobrý je to samozřejmě třeba fotit i někde na večer, kde jsou dobrý stíny a hra těch světel je úplně jiná, takže tak. No a to je asi všechno, tak já jen tak, abych se nenudil. Tak si mějte, zdarec bajkujec. No a aby taky tento projekt vlastně byl furt jenom nějaká jako dřina a aby jsme furt jako jenom nešportovali a tak. Pojďte se mnou podívat ty vole na pouť, protože tohle to bude úplně dobrý to bude, bude to super, takže let's go!
No a já jsem si nakonec rozhodl na horskou dráhu. To bude mega jízda, podívejte se na to. Haha, ok. No, Coco.
Vyhráli jsme a jsme tu, okej. Foťák mi má nevylítnout. Díky šefe, díky. Máme tady volná místa, kupte si, že to někdo s náma pojedete další vzduch. Nastupte si, za malý okamžik bude odjíždět, další vzduch pro vás. Hustý, hustý. Zážitek, jízdička, omlácenej jsem jak z nějakýho bublu od pračky, ale dobrý. Tak čau.